Teď právě jsme na tu nějakou etiku a bezpečnost. Co z tohohle toho pohledu jsou podle vás největší úskalí a budou největší etický a bezpečnostní výzvy mm. v Metaverse? Mm. Určitě ochrana těch dat. Mm. Určitě ochrana dát. Určitě mm. takové ty věci typu zneužívání těch postaviček, těch avatarů. Ať už to, že vám to někdo ukradne ten profil, mm. Mm. ať už to, že se za vás někdo může vydávat. Jo, jako čistě teoreticky já si můžu dneska udělat uh, avatara vašeho, uh -huh. chodit, chodit po tom metaverzu, jako, jako vy, dělat tam prostě neplechu a jako, jo, osudu máte vy. To znamená, to, znamená, to je dobrý nápad na večer dneska. <laughs> to znamená, tohle je, tohle je další z těch, další z těch rizik. Uh, samozřejmě potom takový to, jakože děti a od kolika let a nějaký tady tyhle, tyhle hranice. Uh, plus uh, otázka nějaký, ochrany a bezpečnosti, až, ať to možná jako zní úplně jako absurdně a neuvěřitelně, Ono se už, a teďka nevím, v celém tom světě jako stala situace nějakého jako znásilnění, nebo nějakého, ob... což nevím přesně v tom metru, co to, jako, co to jako znamená, ale oni vlastně i z tohle důvodu v některých těch světech ty postavičky, ty avatary se vlastně jsou jenom jako, jako duchové od pasu nahoru, aby to, aby to, jako potom nesvádělo některý ty uživatelé k nějakým, nějakým aktivitám. To znamená, toto samozřejmě je riziko. V okamžiku, kdyby se to potom technologicky rozvinulo tak, že pomo pomocí těch nějakých těch jako senzorických obleků, ta představa je taková, že byste v tom metaverzu, když bude pršet, cítil, že prší mm -hmm. a když do vás někdo kopne, tak ucítíte, že vás to bolí. Ekologicky... Tak jako samozřejmě potom, jestli tam vznikne nějaká jako městská policie nebo nějaká taková jako bezpečnostní složka, která bude od sebe roztrhávat peroucí se avatary, to nevím. Já jsem teďka, když jsem to nedávno ukazoval kolegům, tak jsem v Robloxu probíhal tou svou postavičkou nějakou jinou postavičkou, jemu se to nelíbilo, začal mi tam nějak nadávat a potom utekl, takže to vlastně byla taková moje jako historicky první vyhraná bitka, ale v metaverzu teda jsem se dočkal. Ale teďka je to jako jedno, jo, protože vlastně ty postavičky s sebou navzájem probíhají a vlastně vás to jako, jasně, tak vás to štve, ale jako nějak vás to jako neomezuje, neohrožuje v okamžiku, kdy už to bude tak vyspělý, že budete fakt cítit někoho za váma, hmm. tak samozřejmě tohle je další, další riziko. Já tuším v případu toho, toho jakože řekněme znásilnění metaverse, tam šlo o to, že ta postavička jich kolem sebe měla jako velký, velký množství. No, a chápu, když, když ta virtuální realita je dělaná k tomu, aby to bylo co nejvíc imersiv, aby tam člověk v tom byl co nejvíc hmm. a ten kontakt tam fyzicky není, kdykoliv si můžete ty brýle sundat, tak asi nějakou míru nepříjemnosti tomu, může jako dodávat. Jo, určitě, určitě, hmm. určitě souhlasím. To znamená, to, toto jsou, se myslím, za mě jako by ty největší nebezpečí nebo výzvy, výzvy do toho, do toho budoucna. Plus on ten rozvoj je samozřejmě hodně spojený jednak s tím technologickým vývojem, ale hlavně jako z dostupností. Uh -huh. jo, v okamžiku, v okamžiku, kdy dneska ten headset základní prostě stojí 10-12 tisíc, tak asi jako úplně nedá, nedáte headset do každé domácnosti. Jo, v okamžiku, uh -huh. kdy ta cena prostě půjde půjde níž, tak zase samozřejmě rozvoj toho prostředí nebo nárůst těch uživatelů Jastý. bude bude úplně jiný.